bouře jako hoře loď a ryže, ptej se, co souzeno nám. V moři je do nebe blíže, žehnej se znamením kříže proti všem nepohodám. Jaká to podivná píseň o moři a o kříži hořícím nad Příbojem. Já, zestárlý chudý rytíř, už nechápu smysl té písně. Můj hlas je slabý a zastřený, neumím ji ani zaspívat. Všude mě neúspěch stíhá. Miluji Izoru a její píseň ne a ne zaspívat celou. Starý jabloňový kmeni, rozvyklaný únorovou bouří, toužebně čekáš na jaro. Dýchne teplý vítr a svach pod hradem se zazelená něžnou trávou. Jak ty, starochu, pak odpovíš potokům a zpívajícím ptákům? Jen dvě, tři větve s bledě růžovými květy vstáneš do vzduchu omytého dešti, ty černý, bouří utýraný kmeni. Tak i ty, ubojí Bertráne, ty nestvůro, všem na posměch. Jak odpovíš ty, starče, na volání jara? Jen tokáním beznadějné lásky. O, lásko, těžká jako štít, jen utrpení nosíš, ale radost v tobě není. Co předpovídá ta divná píseň? Když srdce promluví věští, radost i bolest je slast. Bolest přece není slast. Radosti, bolesti, štěstí, běda, kdo nepotěškáš. To je led, leď, lodičko, leď. Cíl je rajský svět. Nepamatuji se, jak je to dál. Divná píseň. Když srdce promluví věští, radost i bolest je slast. Pomoz mé paměti, Alice. Neznám tu píseň, paní. Zaslechla jsem ji jednou, když ji zpíval potulný žonglér a nerozumím z ní ani slůvka. Je mi teskno. Tak teskno, Alice. Přines šachy. Páže, zpívej. Mám vám dnes zaspívat píseň, kterou zpívají na Arazském dvoře. Zpívej, co chceš. Jarní vody sladce plynou, nikde ani stom. Štěstí tlukot nad krajinou, laholí jak zvon. Tolik vůní, až to má mý růže rozkvétá. Slavík zpívá nad lukami lásku do světa. Slavík tebe, Lenko, prosí, náslouchej.
z nebe. Ty mě lásku dej. Teď táhnete vy, má paní. Zase jste se zamyslila. Kéž bych věděl, proč jste smutná. To sama nevím. Opravdu nejste už taková, jak dřív. Co je prostý slavík pro růži nad všechny růži? Jak to umíš hezky říci? Tebe jistě víla naučila vyznávat lásku. Zase se mi posmíváte. Co pak jsem znal kdy jinou vílu, kromě vás? Proč ty lichotné řeči? Myslíš, že jsem pestrý motýl? Med tvých slov je pro mě hořký. Šach, paní. Bohu dík. Hra už byla nudná. Jak tě já mám, moje černovlasé páže, zbavit zármutku? Vzpomeňte si na dřívejší hry. Vzpomeňte si jen na loňské jaro. Na zelený paloub pod hradem, na život radostný a volný. Páže, nezapomeň. Jsem tvoje paní. Když srdce promluví věští, radost i bolest je slast. Stále opakujete píseň, kterou zpíval prostý komediant. On přece nespíval svoji píseň. Tu nesrozumitelnou píseň složil jakýsi ubohý rytíř z divoké a cizí Bretaně. Páže, ty žárlíš. Uklidni se. Já ho neznám. Kdo ví? Snad se vrátí doba, kdy se na zeleném palouku budeme zas radovat jak dřív. Ne. Všecko je teď divné a protivné. Takový život není. Skutečnost ani sen. K čertu s takovým životem. Víš, kaplane, že o tom sotva dýchá. Vaše milosti, nechápu, proč se rozčilujete. Pošlete tam nový oddíl rytířů a ti vzpůrní vesničané budou vyřízení. Všichni ti tkalci z Albigenu se rozprchnou jak zajíci. Je to tak dávno, co ubohého Clérého utloukli skoro k smrti. Máte lepší vazaly, než je Oton a Cléré. A kromě toho hrabě Šimon z Monfortu, prý už nám táhne na pomoc a ty kacíře skrotí. Když jsem tak asi Monfort dorazil. Zavolat Bertrána! Milosti. Máš dobré zprávy? Špatné, vaše jasnosti. V Toulouse už hrabě Raimonde sbírá vojsko a přidal se k albigenským. Vrah. Novému biskupovi přísahal a všechnu půdu rozdal chudině. Ten lump. Už víš, kdo Clérému vzal čest? Ne. Jsou to sice naši nepřátelé. Ti lidé čtou však evangelium a rytíře přece tak zákeřně nezabíjejí. Je to jedna banda. Ale... Mlč! Vždyť ty jsi možná z tého špitle. Jak všichni zbabělci a smolaři, co jsou hned vyhozeni ze sedla, když začne turnaj. Vaše milosti, jak vím, je Montfort nyní v Lyonu. A ty si myslíš, že to pro nás stačí? Vy víte, že jsem připraven vždy sloužit. I paní mé, i vám. No dobrá. Tak rytíři neštěstí nám jednou dokáž... Že se rytíř a ne zbabělec. Dnes v noci jeď vyzvědět, jak blízko je už statečné vojsko Montfortovo. Ano. A hleď, ať přineseš lepší zprávy. A nekrákáš jen o pohromách. Jdi! Tak, tak, to není rytíř, ale vrána pod rytířským peřím. Ctihodný zpovědníku, nevím, kde mi hlava stojí. Buďte jen klidný, vaše milosti, s těmi prožluklými tkalci se už vypořádáme. Všimněte si raději, co se děje na hradě. Zrada? Ne, ale... Mluv. Izora
Conjunct vestr aliquantulum male sebria est. Nerozumím ti ani slovo, mluv pojď lidskou řeči. Pojď milosti. Moje. Na stolku u její postele leží román o Florovi. A co je na tom zlé? A blance. Místo modlitební knihy. A víte, že romány píší nepřátelé svaté církve? Rebelanti. Tak. Samozvaného papeže ctí lidé, kteří přepadávají vaše rytíře. A ty lidi, kteří přepadávají rytíře, chválí romanopisci. Vždyť jsem povídal, že je to všecko jedna banda. A tomu učí vaši choť její dvorní dáma. To jsem měl vědět dřív. Klid vaše milosti. Jde sem. Zeptejte se jí na to, ale nedejte znát, že něco víte. Vaše milosti, moje paní je nemocná. Tak? A dávno? Paní ve dne moc teskně a v noci sebou hází kouše polštář a pořád opakuje čísí jméno. Čí jméno? Nerozuměla jsem jí dobře. Myslím, že mumlá slovo poutník. Poutník. Tak se jmenuje jeden rytíř, skládá písně. Tak vidíte, vaše milosti. Z románu je píseň, z písně je rytíř a z rytíře... Paní nemůže na tu píseň zapomenout od té doby, co u nás zpívali žongléři. O čem je ta píseň? To víme napřed. O slavíku a růži. Ne, o růži a o slavíku tam není ani slova. Já písni vůbec nerozumím, i když ji paní zpívala už mnohokrát. Myslíte snad, že se pomátla? Též mi napadlo, vaše jasnosti. Důstojný otče, co si teď mám počít? Paní, buďte opatrnější pro Boha. Hrabě je zneklidněn, zdá se, že všecko tuší. Jsme tajně pozorovány. Vaše nemoc je zimní nuda, nic jiného. Ne, v srdci mém je jaro. Ale po tom 17. jaru do srdce pronikl mi vlhký chlad. Jakoby mlou vdechoval ten jabloňový kmen za oknem. Podívej se, staré černé větve jsou na šedém nebi jako kříž. Mé srdce pláče jako ta jabloň, když srdce promluví věští. Radost i bolest je slast. To vám všechno nahučel Bertrán, váš rytíř neštěstí. Věřte, že jaro vám vrátí zdraví a radost. Poslyš, Alice. Dnes v noci jsem měla divný sen. Zdálo se mi, že spím v měsíčních paprscích a slyším šplouchání moře. Vzduch je napojen zvláštní, prysky říčnou vůní. Najednou jakoby vstal z hrobu. Objevil se přede mnou neznámý rytíř. Vlasy světlejší než len. Měl rozhozený na rameno. Srdce mi tak buší, tak buší. Klekla jsem a vzrušeně jsem zvolala: neznámý hoste, řekni mi své jméno. Ale on mlčel. Nesmím se ho dotknout. Ale je blažené se k němu modlit. A černá růže, tmavší než krev, mu plane na bílé hrudi. Poutníku, vykřikla jsem, poutníku! Slyším divný zvuk a vidím světlo. Slyším tutéž melodii.
ale jinou, než jaký zpíval žonglér. Viděla jsi, že jsem zuby trhala svůj polštář. I košili jsem strhávala s ramenou. Slyšíš, jak mi buší srdce? A stále slyším v uších tutéž melodii. Radosti v bolesti štěstí. Běda, kdo nepotěžkáš. Ne, ne, neumím to opakovat. Ticho! Pro všechny svaté. Kdo si tu je? Tak takové vy to máte sny. Všecko povím hraběti. Na čtení románu budete mít dost času v kulaté věži, paní Izoro. Co to řekl? Vyhrožoval uvězněním. Svatý Vidián. Co teď? Nevím. Je třeba vyčkat. A poslechnout. Já jim ukážu. Ne, nadarmo v žilách mé matky proudí španělská krev. Ticho, paní. Kdo si je pod oknem? Bertrán. Rytíři. Pojďte sem. Opatrně. Co nám pomůže, ta nestvůra? My nešťastnice. Má paní. Mohl byste, rytíři, splnit mé přání? Čekám příkaz a ne prosbu. Splním všechno, nač mé síly stačí. Hrabě mě však poslal na sever. Na sever? Ano, dnes v noci. Rytíři, jste mi odán? To je zbytečná otázka. Věc spěchá, čas utíká. Hrozí mi uvěznění. Vy jste strážce hradu, znáte kulatou věž? Znám. Věž truchlící vdovy se jí říká. Prý je tam tajný vchod. Je v rohu a přikryt kamennou deskou. Stačí. Je mi drahá každá chvíle. Je jeden rytíř a jedna píseň. Ta píseň mi nedá spát. Paní, já tu píseň znám. Vy ji znáte. Musíte mi najít toho, kdo ji zpíval. I kdybyste přitom prošel všechny země mlh a sněhu. Jmenuje se Poutník. Jeho znak je černá růže na prsou. Tak se mi zjevil v prorockém snu. Paní, váš příkaz se podobá báji pro děti. Avšak v dětských snech je více pravdy, než si lidé myslí. Buď zahynu, anebo příkaz splním. Poutníka vám přivedu. Přísahejte mi, že pomlčíte o všem, co zde bylo řečeno. Na co mám přísahat? Je vůbec nutná přísaha. Přísahal bych na růži. Vy však jste krásnější než všechny růže. Oh, i vy jste se naučil dvorným slovům. Ne, na něco víc. Přísahejte. Větší přísahu, chudý rytíř, složit nemůže. Přísahejte, přísahejte. Přísahám, že živ se nevrátím, když nenaleznu rytíře. Přísahám věčnou věrnost dámě. Rytíři, a kdo je vaše dáma? Její jméno nesmím vyslovit. Ale já vám mohu rozkázat. Propusťte mě na dalekou cestu. Ne, až řeknete to jméno. Paní moje. Vstaň, Bertrane. Teď už ti věřím. Oh. Jak láska silná je a krásná. Dokonce i tomu směšnému, nízkému a nicotnému tvoru dodává věrnost rytířskou. Můj vzácný chodí. Ani slovo.
Co ty tu chceš? Vaše jasnosti, to on sám se k nám vetřel. Na místě bych tě zabil, kdybys nebyl tak ubohý. Můj vzácný chodí, já bych... Mlčte. Vám nepomůže žádný příval slov. Smlouvat se mnou je zbytečné. Vás ode dneška bude hostit temnota věže truchlící vdovy. Tam ať vám už pomůže polepšit se svatý Jakub Kompostelský. Jděte! A ty, ubohá nestvůro, umíš jen krákorat jak vrána a dolézat za dvorními dámami? Zdá se mi, že jsi zapomněl na můj příkaz. Odjíždím dnes v noci, jak jste poručil. Když tvoje zprávy budou zase špatné, tentokrát přijdeš o hlavu. Tak hleď přivez jen dobré novinky o hraběti Montforovi. Rytíři neštěstí. Uboha nestvůr. Jdi, nečekej, v nic nedoufej. A posluš cizí vášní. I kdybych měl zemřít před sí, musím pomoci. Ať se stane cokoliv před, na sever a do noci. Sníh oslepuje oči a v uších hučí vítr. Kdo je tam? Hej! A kdo jsi ty? Rytíř. A já jsem Kajetán. Pán na hradu Troméniku. Na pána hradu zrovna nevypadáš. Dokážu ti, že je to pravda. Chop se, meče! Špatně se biješ, pane. Pros o milost, jinak ti srazím hlavu. Prosím o milost. Jsem už příliš starý. Nestálo mi za to tupit si meč, starče. Slib mi, že splníš to, oč tě požádám. Líbíš se mi a splním, oč mě požádáš. Neodmítni odpočinek u mne na Tromeneku. Děkuju ti. Já nejsem unaven, ale můj kůň zeslábl dlouhou cestou. Usnul. Tulstivá dcera vzala potichoučku klíče a otevřela milenci dveře. Dveře však byly v hrázi, moře se jimi vyvalilo. A tak byl zatopen Ker Is a starý král zahynul. A kde pak bylo to místo? Ker Is. Tam na pobřeží, kde jsou ty tmavé kameny. Poslouchej dále. Dceru stihlo prokletí a svatý Genole ji proměnil v mořskou vílu. A když hučí moře, češe zlá Morgana vlhkým hřebenem zlato svých světlých kadeří. Zpívá, ale její hlas je smutný jako pleskání vlny o břeh. Jsi divný člověk, Kajetáne, o sirénách, o králích,
O zatopených městech si mi toho navykládal. Ale nevím, kdo vlastně jsi. Nemyslel jsem, když jsem s tebou zápasil, že se pod tvojí přílbou stříbří šedivé vlasy. Jsi ovšem slabý, ale biješ se jak drzý kluk. Máš ovšem bílou hlavu, ale tvůj hlas je zvučnější než roh a zrak ti plane jako mladíkovi. Ani já jsem nemyslel, že ve tvých vlasech je už tolik šedin. Život byl k tobě jistě macešský. Ale i když tvůj hlas je zastřený a smutný, tvoje tvář, můj milý hoste, se mi neobyčejně líbí. Děkuji ti za přízeň. Ano, máš pravdu. Neštěstí a chudoby jsem zažil dost. Proto se mého srdce dotkla tvá vlídná slova mnohem hlouběji. Jsem Bertrand z Toulouse. Jistě ti nic nepřipomene to bezvýznamné jméno. Ale ty jsi byl zřejmě bohatý a urozený. Podle řeči a zevnějšku jsi rytíř. Jistě jsi hájil boží hrob. Vždyť na prsou máš kříž. Ne, jsem neznámý rytíř jako ty a neplul jsem do svaté země, i když se podobám poutníku. Toto je všechno, co mám. Jen se rozední začnou zpívat v troméneku kohouti. A potom jiní tam za kopci a dál, až naposledy se ozve kohout v klášteře. A když se tak probouzím s těmi kohouty, slyším, jak z té naší mlhy stříká chladný déšť a jak volá bouřlivé moře. Zase stáhl z obočí? Když jsem poslouchal tvá kouzelná slova, na něco jsem si vzpomněl. Víš co, rytíři Stromeneku, povězme si navzájem svůj život. Svazek uzavřený při zvuku mečů upevníme ještě slovem. Chci být raději tvým bratrem, nežli přítelem. Začni napřed ty. Kajetáne, můj příběh bude smutný. Od malička jsem sloužil a za dlouholetou hradní službu mě hrabě opásal mečem. Jednou za turnaje mrzkou ranou neschopného bojovníka byl jsem vyhozen ze sedla. Neobratný obr s delfínem v erbu mi stoupl nohou na prsa, ale paní mávla šátkem a tak jsem dostal milost. O, jak jsem hořel studem a hněvem, jak jsem prosil, aby mi probodl srdce, ale ti ničemníci mě nechali žít. Jak nízká doba. Nejlepších rytířů si nevážit. Od té doby, kam se jenom hnu, všichni se mi smějí do očí. Vím, že i ona se mi směje ze svého vysokého okna. Ale její přízeň, nebo aspoň stín přízně, jsem jednou zahlédl. Jak travička je daleko od růže, tak daleko jsem od ní já. Ale konečně, což může rozum rytíře, proniknout do tajemství ženské duše. Smutný je, bratře, tvůj příběh. Sám jsem při něm pocítil bolestný žár tvých ran. Pověz mi, proč jsi k nám přijel? Mám splnit dva příkazy. Musím se dovědět, kdy Montfort nám pomůže potlačit povstání. U nás se také mluví o Montfortovi. Ale i kdybych byl povolán, pod jeho korouhev se nepostavím. Bratře, ty tedy věříš, že v našich žilách je tatáž posvátná francouzská krev? Pod čí korouhev se postavíš? Pro mne není korouhev. Zůstanu vždy sám. Tak můžeš snadno mluvit ty. Ale já jsem služebník. Co zmohu jako prostý strážce honosného hradu? Aspoň, že se nezúčastním lovu na chudé rolníky. Měl bys ten kraj opustit. Což mohu zradit to, čemu jsem sloužil po celý život. Zrada, i když zrada nepravdy, vždy zůstane zradou.
Zemru tam, kde zůstalo mé srdce. Nadarmo mi neříkají rytíř neštěstí. Jsi vázán službou ubohý. Jsou asi těžké pozemské okovy, které jsem nikdy nenosil. Je též tak těžký tvůj druhý úkol? Nechť jsem marně zajel do vašich mlch a odbočil jsem z cesty k Toulouse, je povinností rytíře svatě opatrovat tajemství dámy. Neodpovím ti. Tvým slovům nerozumím. Hořím netrpělivostí vyslechnout tvé vyprávění o sobě. Tvůj pohled a tvůj hlas vzbuzují ve mně zvláštní pocit. Nevěřím v předtuchy, ale zdá se, že jsi mi poslán jako odměna za dalekou cestu. Poslouchej tedy. U modrého jezera má mladá matka pozdě večer v mlze opustila moji kolébku. Víla mne jako děťátko unesla do jezerní říše a tam mne vychovala v zajetí mlhy. Ty mi zase vypravuješ pohádku. Což v pohádce nemůže být pravda? Ano, v pohádkách bývá někdy pravda. Odpusť, mám prostý rozum. Jistě, že v tvých podivných slovech je skryt smysl, kterému nerozumím. Vypravuj dále, prosím. Chtěl jsem být rytířem. Víla mne dlouho tiskla v náručí, halila do svých vlasů a dlouho plakala. Nevím, co věštila u své přeslice, ale pravila mi. Jdi nyní do světa deště a do světa mlhy. Tam vede vlákno parky. A ještě mi řekla. Nadšení z pozemské krásy do tvého srdce ti dám. Naslouchej jen písním moře, k červánkům upírej zrak. Pro lidi budeš hlas marný. Možná, že se dotkneš srdce pozemšťanky, ale nikdo se nedotkne srdce tvého. To mám v moci já. Ve světě budeš jen poutníkem. V tom je tvé poslání, bolest a slast. Bolest a slast, tomu nerozumím. Pro srdce platí řád věčný, říkala vždycky. A v pláči dodávala. Na zemi nenajdeš vlasti. Co jen ti souzeno je? Nechť zdobí kříže znak svatý na prsou brnění tvé. Prsa jsem označil křížem, a přišel do světa mlh. Počkej, já pohádkám těm věřit neumím. Tvé vyprávění se podobá písni. Bertráne, stále mi nevěříš? A přece rybáři a žongléři všude zpívají mé písně. Písně o mém životě. Mám tomu věřit. Je to skutečnost či sen? Tu píseň si složil ty? Ano. A ještě mnoho jiných. Ty jsi poutník? To jméno mi dala Víla. Jsi mi dražší nad všechny poklady světa. Dražší než život, bratře. Tebe, jenom tebe hledám v kraji mlhy a sněhu. Zpamatuj se, ubohý Bertráne. Tvoje blouznění je něco jiného než krutá pravda života. Jsi-li šťasten, proč pláčeš, milý hoste? Odpust mi, odpust příteli. Mě život příliš ponižoval. A tak radost vítám slzami. Především se raduji, protože jsem se setkal s tebou. Nemyslel jsem, že tě kdy ve světě najdu. A pak mám radost z toho, odpust mi to, že nejsi mladík. Izora bude zbožně píseň naslouchat a nebude jí marnost mužské krásy vzrušovat. Nerozumím ti, Bertráne. Pro všechno, co je ti drahé,
při kříži svatého Genoleta, při jeho šedé říze, při kadeřích tvé matky Víly. Ty musíš se mnou odjet, poutníku. K tvé paní, Bertráne? K mé paní, Izoře, která touží po tvé písni a které se i ve snách zjevuješ. Uklidni se, ubohý rytíři. Zítra odjedeme spolu. Tak tedy vojska jeho svatosti viděl si tam na vlastní oči. Ano. A slavnou Monforovu korouhev? Tu také. Stříbrný lev v rudém poli, lví ohon rozdělený na čtyři díly. Svatý Jakube, buď pochválen. A teď jsou v Bezieru. Zabíjejí tam obyvatele a pálí domy. Všecky je pobijte, povídal legát. Hospodin své pozná. Tak jim to patří. A Monfort je už blízko? Vaše jasnosti, na cestě k Toulouse. Tak, Bertráne, můj příkaz si vyplnil dobře. Řekni, co žádáš za odměnu? Odpouštím ti. A mohu prosit, ne za sebe. Co chceš, jen řekni. Vaše jasnosti, zítra je máj a v celém okolí je zvykem vítat jaro písněmi. I vy ten velký svátek oslavte. A kam tím míříš, tež jsem na to myslel. Já, vaše jasnosti, jsem přijel s žonglérem a ten by mohl zpívat nové písně. Chtěl by nás tedy všechny rozveselit, tak si poslechnem, mám písně rád. Propustíte, prosím, mladou hraběnku, jež ve věži se trápí stezkem. Co? To mluvíš o mé choti, Bertráne? Vždyť jste mi slíbil. Ano. A svůj slib zpět nevezmu. A jak ti napadlo mě o to prosit? První jarní den je přece také roku první den. Ať tedy není ničím zakalen. Milosrdný Bože, lehčí je být otrokyní a nosit kamení a trámy. Umírám stezkem Alice. Trpte, zuřivost každého draka se dá obměkčit jen pokorou. Všecky tvoje útěchy znám už z paměti. Raději si zahrajeme. Šachy nebo dám? Ne. Představ si. Jsem na mši a on se převlékl za kněze. V kostele je šero. Ničema mě stopuje. Kněz přistupuje s modlitební knihou. Podej mi tu knihu. Tady je román o Florovi. Přistup ke mně. Jako on. Ano. Ano. Tak. Co on zašeptá zatímco já líbám modlitební knihu? Napřed ovšem povzdechne. Tak já tedy líbám modlitební knihu. On řekl: Co pak mám odpovědět? Zpočátku musíte odpovědět opatrně, například. Co je vám, rytíři? Ano, tak. Co je vám, rytíři? A co on? On povídá: umírám. Proč? Láskou. Vy milujete koho? Vás. A co mohu já? Uzdravit mne. Jak? Lstí. Spolehám na vás. Jsem připraven. K čemu? Přijdu. Kam? Do věže truchlící vdovy. Jak? Tajným vchodem. Kdy? Kdy? Kdo si je za dveřmi? Kdy? Hrabě! Kdy, můj Bože? Můj Bože, on všecko slyšel. Kde je moje žena? Na večerních modlitbách. Nech ti pomůže svatý Jakub.
Den ode dne ztrácí spánek a chuť k jídlu. To se jí patrně zas o něčem zdá. Zase včera o rytíři. Zase. Byl prý krásný jako svatý Hubert. A přitom byl podobný na vás. Na mne. Vidím, že vše je na dobré cestě. Paní má jedno skromné přání, ale má obavu vám je říct. Nebojte se a mluvte. Domluvy důstojného otce jí pomohly. Chtěla by se pomodlit v kapli. Právě jsme o tom mluvili. Jsi spokojen, důstojný otče? Kéž by moje pokorná modlitba pomohla zbloudilému dítěti. Můj veliteli, co jsem vám udělala, že mě tak mučíte v té hrozné klici? Což nečetla jste hloupé romány a nikdy nesnila jste o rytířích? Už dost jsem pikala za svoje hříchy. Chcete prý do kaple? Do kaple? Ach, ano, ano. Modlitební knihu bych ráda políbením uctila. Ta prosba se mi líbí. Bezcitně mě kdo si pomluvil. A víte, že je zítra máj a první jarní den a nový rok? Snad oslavíme ho už společně. Ty obludo, kolikrát oklamala. Ale je povolnější nežli kdysi. Hleď na tu růži v okně. Hle, právě takový květ měl na prsou. Včerejší poupě, dnes stmavělo jak krev. A zítra uvadne jako můj život. Ozdobte si vlasy růží. Proč bych se měla zdobit? Všichni zradili a oklamali. Baj ta nestvůra, která se do mě zamilovala. Nač je teď tajný vchod, když posel je tak ničemný? Možná, že se brzo vrátí. Není naděje. Štěstí mě míjí bez povšimnutí. Dnešní noc. Je ticho. Budeš tu mít kryt. A zítra zaspívám před králem? Ne, před hrabětem, chtěl si snad říci. Před hrabětem, který svou ženu uvěznil tady, ve věži. Rozumím. Mám tedy vysvobodit zlatovlásku z toho zajetí? Je tmavá. Vlasy má tmavší nežli noc. A přece však ji všichni nazývají Morgan, či ne? Vždyť tobě je přece jedno, koho svou písní budeš vysvobozovat. Máš pravdu, bratře. Vypravoval jsi mi už mnoho pohádek a zaspíval jsi mi mnoho písní. A tak věř mi, nikdy nevím, kdy řekneš pravdu a kdy smyšlenku. Tak tebe vychovala víra? Ano. Hle, ten kříž je od ní. A té písni tě naučila také ona? A nejen víla, ale také moře. Co znamená ta píseň? Řekni mi, jak jenom může bolest být slastí? Ty píseň znáš. Co ti mám ještě říci? Začínám chápat. Neumím však celou hloubku postihnout. Ty budeš zítra zpívat. Krásný šat ti přinesu sem po ránu. A teď buď s Bohem. Budu muset ušít na stráž. Jak mi buší srdce. Bíj a spal mi hruď. Svatý Vidiáne, hořím. Slyš, šramot v růžových keřích. Pro všechny svaté, to jsi ty. Když srdce promluví, věští radost i bolest je slast,
radosti, v bolesti štěstí. Běda, kdo nepotěžká. Ty jsi skutečnost či sen, poutníku, kde je tvá růže? O, neděs mne tím přísným křížem. Mne matka učila se modlit, ale tvoje píseň není modlitba. Proč mlčíš ty posle nebe? Jak sladké je se k tobě modlit. Hlasitěji, hlasitěji zpívej svoji píseň. O, hlasy slavíčí. Ani jeden slavík mé chudé vlasti tak něžně nezpíval jak ty. Vím, milovat je slast, slast a bolest je lásku nepoznat. Mlčíš, jen mé srdce buší, tatáž milovaná tvář, ty vlasy světlejší než len a modrý plamen očí. Neděsně však křížem a dovol, abych se tě dotkla. Vezmi si tuto růži. Moje krev je tmavá jako ona. Neodkázej, zblázním se. Pojď ke mně blíže, blíže. Dej, ať tvůj hrozný kříž přikryj černou růží. Co se jí stalo? Též slyšel jste ten výkřik? Pozbyla rozum. Vidíte, kam jí přivedlo vězení. Vodu. Vzpamatujte ji. Řekněte jí, že je volná. Zítra je máj. Bertram přivedl žonglera, ten jí rozveselí. Jenom jí vzpamatujte. A ve vzduchu je slyšet zvuk, jak zasvištění střely. Či se mi to jen zdá? Noc bez spánku snad vydráždila mojí fantazii. Okno je prázdné. Z toho okna kdysi mě volala, teď však už nevolá. Ty starý příteli, máš radost z jara. Odkvetlé větve vztahuješ jak ruce k prázdnému oknu. Konečně už svítá. O bože, klidný spánek sešlý a izořino mladé srdce zbav všech matných přeludů a snových vytin. Jak sladce zpívají slavíci a růže voní jak dech izořin a moje štíhlé prsty pážecí by měly svírat hrubé dřevo kopí. Ach ne, Aliskane, k tomu ses nenarodil. To v šťastném Arasu jsou lidé zdvořilejší. Mrav je tam jemnější a zvyky příjemnější. Tam se stoly ztrácejí ve fialkách a růžích, tam proudem teče vonný klere. Tam by se starý žárlivec jistě neodvážil rušit kratochvíle dvořanů. Žárlivost je překonaný cit, je tuším řečeno v latinské knize, kterou mi otec přivezl z Říma. Mé něžné rty se podobají rozmarnému luku Amorovu nebo rudým retům izořiným. Ty mám skrývat pod železnou maskou. Svůj růžový nehet mám lámat rukojetí železného meče. Ne, kdyby tu byli jiní lidé a jiné zvyky,
strávil bych s Izorou v růžích za zpěvu slavíků nejednu noc. O jaro, jak vzrušuješ mou krev, o lásko, těžší si než štít. Spí starý poutník, neslyší zpěv slavíků. Co se mu to černá na prsou? Růže. Morgano. Černá růže. Dost nedusne. Kajetáne. Dcero, otce, ušetří. Probuď se. Bratře, to jsi ty? Zdálo se mi, jak lstivá dcera otevřela hráze. Dusila tě vůně růží, příteli. Co to máš na prsou? Hleďme, růže spadla na mou hruď. Vždyť nad tebou jsou jenom růže červené. Odkud by mohl spadnout černý květ? Snad hodila ji z okna ta zlatovlasá paní, kterou jsem zahled v polospánku. Paní Izora, řekni mi, pamatuješ si, co jsi mi kdysi slíbil, když jsem tě chtěl zabít? Pamatuji. Splním každé tvoje přání. Dej mi tu růži. Skromné přání. Vezmi si ji, chceš-li. Což je kolem květin málo? Ty staré dítě, nevíš, co jsi tím pro mě udělal. Děkuji ti za tu růži, která uvadne zde na mých prsou. Baroni a velmožové, přišla řada také na nás. Máj nám přinesl šťastnou zprávu. Montfort, palestinský hrdina, který svou lví statečností připomíná Makabeje, pálí a potírá zrádné tkalce a brzy se objeví u nás. Nebojte se již, rytíři, ani videl, ani klacků. Jsme zase pány pozemků a pyšných hradů. A tak vesele a bezstarostně oslavíme příchod jara. Dovolte mi říci slovo, vaše milosti. To je opovážlivost, rytíři neštěstí. Podle tvého obličeje vidím, že se chystáš promluvit nevhodně. Ty nám radosti sotva přidáš. Pane, Montfort je daleko. Sám si přece řekl, že už je na cestě. Cesta je dlouhá, lid se bouří. Alby, Carcassonne, Valdarán jsou zachváceny povstáním. Šašci jsou veselější než ty, nechci tě uslyšet. Teď, ať nás potěší svým zpěvem pěvci. Přes hory a les, všude voněl bez, byla noc jak tůň a mě nesl tůň. Hejsa na aras, hopsa na aras. A tu přede mnou dvě panenky jdou, plavovlásky, ach, jdou jak z lásky strach. Ráz a ráz, na aras, na aras. Barvínek a mech měli ve vlasech, když mě potkali, píseň tokali, trávala lásko má, lásko má. A já byl tak rád, až jsem z koně spadl, kam panenky kam, vezměte mě tam, tralala, lásko má, lásko má. Tam to ví jen Bůh, šli jsme na zdař Bůh, pořád dál a dál, já si jen s nimi hrál, hejsa na aras, hopsa na aras. Hejsa na aras,
provázela nás píseň zpívaná z noci až do rána. Lásko, zachraň nás, lásko, zachraň nás, zachraň nás. Za píseň tak příjemnou dát pěvci nejlepší oděv. Pobuď u nás, jes a pij, co hrdlo ráčí, a vyprávěj nám pohádky celé léto. Kde pak je nový minestrel? Tam právě přichází. Který je to? Tam ten, vidíte, oděv se mu leskne. Ten štíhlý? Světlovlasý? Ne, šedivé vlasy se mu lesknou na slunci. Stařec. Nad mořem a nad sny sněžná bouře hřmí. Ta bouře, to je let, leť, lodičko, leť. Cíl je lepší. Ten hlas. Cíl je lepší svět. Ten hlas. Osud nad námi trčí jako věčná vězeňská stráž. Zdej se své touze, zdej se srdci a volej, co nepřivoláš. Vzdej se své touze a vzdej se srdci, volej, co nepřivoláš. Když srdce promluví, věští, radost i bolest je slast. Radosti v bolesti štěstí. Běda, kdo nepotěžká. Ano, radost i bolest, ano. Ten hlas jsem uslyšela ve snu. Bouře, jako hoře, loď ryže, ptej se, co jsou se mnou nám. V moři je do nebe blíž, znamením kříže proti všem nepohodám, proti všem nepohodám. Starče, zapomněl jsi snad, že je jaro? Tvoje píseň čpí únorovým vlhkem jako ty tvoje šediny. Rytíř neštěstí nám přivedl opravdu veselého komedianta. Radost i bolest je slast. Slast? Paní blouzní? Ne. Je mi dobře. Kde je ten stařec? Zmizel. Páže. Pomoz mi. Trubači, troubit! Ať nastoupí šašci! Rytíři a baroni! A krásné dámy!
budu vám vypravovat o slavném králi Artušovi. Neposlouchej toho urození rytíři. Já hraji na citeru. Chodím po rukou. Aliskane, mýval jste někdy divné sny? Jsou léky proti divným snům. Vůně růží a fialek, zvuky loutny a věrný rytíř u nohou. Vesele šašci, jed do toho, čiďte se. Zaspívám píseň o věrných milencích, o Héře a Leandrovi, o Paridovi a Heleně. A já letím na laně, skáču skrz obruč, provádím hru noži. Jak narcis zamilovaný, zrcadlím se ve vašich očích. Vy milí chodíte, Aliskane. A tak jako narcis se díval do vody a utopil se. Potřebujete taky přilby pro zajíce, uzdy pro krávy, rukavice pro psy? Obraťte se na mne, tež nasazují pijavky píkům a kočkám pouštím krev. Co jsou to krásky z Arasu před září vašich očí? Dámy, ukryjte mě před pohledy vazalů a hostů. Proč tak kouzelnou krásu skrývat před očima lidí? U střevíčku se mi rozvázala tkanička. Zavažte mi ji, Aliskane. Dnes. Dnes v noci, paní Izoro. Opovažte se, Aliskane. Opovažte se. Nepřijít. Vaše jasnosti, nepřátelé. Kříž v rudém poli. Znak Tuluský. Zvednout nos, na koně, do zbraně. Ve jménu Boha a Monfora, vzhůru proti Albigenským, vzhůru proti Tkalčům. To, že je vojsko, hrabě Raimund sehnal jen otrhané Tkalce z Toulouse. Já sám jsem přece viděl rytíře. Ten obr, co měl v znaku delfína. Ten, jehož Bertrand srazil ranou k zemi? Ten. Sám jsem byl svědkem. Bertrand se s ním dlouho bil. Ale nakonec ho dobrou ranou srazil ze sedla, stoupl mu nohou na prsa a tak přinutil, aby prosil o milost. To poděsilo vojsko Raimundovo a vojáci se dali na útěk. A my jsme tomu, kdo svou statečností boj vlastně rozhodl, vždy přezdívali jen rytíř neštěstí. Teď vazalové meče do pochev. Boj vyhrán. Monfor má teď volnou cestu. Dík za vítězství patří Bertránovi. Tak. Ano, dneska se byl statečně, ale rozehnat bandu zbojníků, to není velká zásluha. Tu bandu tuluských Tkalců, kteří neumějí meč držet v ruce. Ale je přece raněn. Co víc? Vždyť rány rytíře jen ctí. A ostatně, ať si dnes odpočine, stráž konat nemusí. Teď, vazalové, vám přeji zasloužený klid a zítra zas obnovíme slavnosti. Tak tma. Tmí se mi v očích. Bertrane, jste raněn. To nic není. Hrabě vás dnes na noc osvobodil od stráže. Jsem vděčný hraběti za jeho péči. Dnes máte právo spát. Vždyť vy jste nás před zachránil. Děkuji, příteli. A dobrou noc. Odpočinek nebo věčný klid. O, jak rána pálí srdce. Přímo tam, kde byla růže na prsou, jsem dostal
ránu mečem. Bertrán, jste to vy? Už všichni spí? Spí, je již pozdě, paní. Byl jste se jako hrdina. Má paní, jen vy nespíte. Což stále ještě máte těžké sny? Spát mi nedovolí jaro. Sny? Ty už nemám. Zmizely ty hrozné přízraky. Řekněte, poutník byl jen sen? Jenom sen, váš přelud. Jenom sen, můj přelud. Co to sbíráte v prstech na prsou, Bertráne? Růži věrnosti. Růži věrnosti. O, ano. Nás zachránila vaše věrnost. Splnil jsem jen svou povinnost. Bůh vám to odplatí. Vám Bertráne dal věrnost a mě dal zrádné srdce. Rytíři, což mohu za to, že je teď máj? Ne, nejste ničím vina. Dnes v noci jste na stráži vy? Potřebujete-li mne sem? Dnes přijde ke mně on. Rozumíte? Vy jediný jste, jinak kolem nesou samý nepřátelé. Musíte mi dát znamení. Zvukem meče. A to stačí. Rytíři. Máj je tak krásný. Ano, jako vy. Rytíři, zde je má ruka. Vím, že nežádáte odměnu. Má paní, svatá je mi vaše vůle. Nejsem hoden, abych se jen dotkl vaší růžové ruky. Jsi to ty, Aliska, ne? Ano. Pojď ke mně. Sem. Můj milovaný. Jak ti září tvář? Ty vášeň jsi, a jaro. Nikdy předtím jsem tě neviděla. Poprvé ti tvář září. Takovou krásou. O, vy moje. Pozemské a horké ruce. Vy moje pozemské rty. Ty nejsi přelud, nejsi sen. To štěstí. To štěstí. Kdo je tam dole? To je jen rytíř neštěstí. Bertrane, to jste vy? Já jsem to, paní. Jak noc je krásná. Ano, paní. Rytíři? A moje prosba? Paní, jsem na stráži celou noc. Dám znamení mečem. Děkuji vám, věrný služebníku. Ale teď odejděte od okna. Odejdu. Nebojte se, paní. Buď šťastná, Izoro. Krásný jinoch je lepší než mlhavé a hrozné sny. Nech najde klid a sladkou útěchu tvé bouřlivé srdce. O, jak je ti vzdálen, Izoro, ten kříž od víly, ten vybledlý kříž. Kvéť růže v zahradě zaslíbené a vydávej svou vůni, pokud je na zemi požehnané jaro. Opatruj, Izoro, svou mladou duši pro zlé dny. Slyším, jak se vlny kupí moře bouří. Kříž nad Příbojem hoří a volá tě do bouřlivé noci. Rány bolí, ubývá sil. Stůj,
pevně na stráži, Bertráne, opři se o meč, tvá růže uvadá. Vy zlořečené rány, nespalujte mé srdce, hoř růže, hoř. Slyš, troubení, v borácení vlny je slyšet troubení, jež volá stále hlasitěji. Rudá záře zablískla se na hřebenech olověných vlnocí. Jaké utrpení, jaké blaho. Rajské blaho ovanulo moje srdce. Jak noc je krásná, jak noc je krásná. Slyš, do slavnostního troubení proniká šelest. Ne, zas je ticho, ničím není rušen klid. Bože, tvé ohromující ticho jasně slyší tvůj bídný otrok. Rána trvácí ubývá sil, růže, hoř, smrti. Ty dáváš srdci moudrost. Rozumím, už rozumím, Izoro. Když srdce promluví, věští radost i bolest je slast. Sladčí než sám život a ohnivější než víno jsou tvé polibky. Už svítá, podívej se. Slyšíš? Udar meč, rykne okne pryč a zítra na shledanou. Rytíři, Bertráne, slyšel jste snad něco? Co se stalo? Proč jsi mě vzbudil? Vaše milosti, zdálo se mi, že se tu děje něco. Něco podezřelého. Bertrand? Rytíř neštěstí. Strážce. Spíš? Vaše jasnosti, on je mrtev. Proč mě budíte tak brzo? Vy nespíte. Když mi nevěříte, můžete si prohlédnout moji komnatu. Co se stalo? Tady na nádvoří zemřel strážce. Tolik krve. To je mrzuté. Kdo teď bude hlídat hrad? Izora, vy pláčete? Je mi ho líto. Ubohý Bertrand, až k smrti věrný. Rytíři.